do toho utkání jste výborně vstoupili. První třetina střelecky vám vyšla skvěle, vedli jste 1-0. Tak my jsme věděli, že to bude těžké, že se rozhodl první gól. Ve budou zápasech prvním i druhým, kdo dal první gól, tak vyhrál ten zápas. Jo, že my jsme nechtěli dopustit k tomu, aby hlava dala první gól, protože se ukázalo, že se dostanu tím pádem na koně a povedlo se to zase, kdo dal první gól, tak vyhrál zápas. Na druhou stranu ve druhé části tam to bylo dlouho opačně. Tam se naopak zdálo, že až ten inkasovaný gól, že vás znovu probudil a znovu vás vrátil do hry. No, tam začátky těch třetin jsme neměli nic moc, no. jak druhý, tak třetí. A sami jsme udělali chybu, dali jsme jim vlastně, ten gól jsme jim dali my, ale díky bohu, že jsme se začali hrát svoji hru a důrazem jsme dali druhý gól. Vy sám, jak jste se cítil, protože z vás bylo plné hřiště, byl jste i v potyčkách, jsme viděli a tak, že no, tak, dal jste gól. Tak to je jediné, co můžu dělat se svýma 120 kilama, jo, takže já už je tam asi těžko někde budu nahánět rychlostí, takže musím využít svoji váhy a snažit se nějak pomoct Mustu. Váš gól, krásná střela, potom co vám to tam přiťupnul Tomáš Plekanec? Tak my se snažíme ty přesouvky měnit. Já se snažím rád buď z levý strany, z prostředka, z pravý, jo, měníme to, což si myslím, že je naše výhoda. Jo. Věřím tomu, že my jsme schopni prostě. A jiná přesilovka, jiný mění, což si myslím, že měla být naše výhoda. Uvidíme, jak to bude dál pokračovat. Utkání jste zvládli, co se týká skóre, zvítězili jste velmi jasně, vedete 2-1 v sérii. Co si z toho vzít do toho zítřejšího zápasu? Tak my se hlavně musíme poučit z toho prvního zápasu, co jsme měli v hlavě. Jo. Já si myslím, že to mělo úplně stejný průběh jako dnešní zápas, kdy prostě se to dohrával za rozhodnutýho stavu a zápas, který následoval druhý den. Prostě my jsme nebyli připraveni, jo. Toho se musíme vyvarovat a prostě být na zítra připraveni. Nesl ten váš gól konečně klidněji do očí. Tak určitě jsme odskočili o 2 góly, to vždycky pomůže. Ale já už jsem tady říkal, my jsme udělali chybu, že jsme jim nahráli na ten jejich jediný gól, což z toho se musíme vyvarovat. A určitě ten druhý, který jsme dali, a ten můj z té přesilovky nás trochu uklidnil a šli jsme do třetí třetiny s dvou gólovým náskokem, ale zase jsme začali špatně hrát. Třetí třetinu, musím se poučit. Co tam bylo před tím zákrokem, když tě vylučovali za vysokou, tam vypadal hodně naštvaně ten gol, pak přišel gol i hlavy z toho? Ne, no tak já si neuvědomuji, že by jsem něco udělal, to je jedna věc. Samozřejmě je playoff, tak hráč jde do mě, já jdu do něj. Jo. To já si nemyslím, že bych měl vyfasovat já 2 minuty. Jo. Tam šlo o to, že my jsme měli signalizovanou přeslovku za bránou, tam byl pískaný faul, který vůbec neměl svou potičku, co do následování. A já pak dostal jediný za potičku před bránou, což si myslím, že je trochu nefér, ale prostě budíš. Přijde ti ta série vyhecovaná? Docela se to mydlí, nebo jaký je to normální playoff takhle? Tak každý hraje tak, aby zvítězil. To prostě Ty, co mají sílu, ty, co jsou silnější, ty, co jsou větší, tak hrajou víc do těla, ty, co jsou menší, bruslaři, no tak víc brusej, no to prostě také, každý by měl přinést do toho zápasu to, co je schopný přinést. Jardo, v tom druhém zápase vás právě zastavil David Honzík, dneska jste ho docela rozebrali, tak čím to? Tak to, že jsme dali 5 gólů, neznamená, že jsme ho rozebrali, prostě jsme měli větší štěstí a pořád je to vynikající golman, je rychlej. A my jsme se snažili víc střílet i víc do brány, což se nám povedlo i ten druhý gól. Prostě bylo to, co se dá říct, že na něj asi jediný platí. Jo. Pak tam byly třeba dobrý střely, jo, pleky, to nádherně proměnil. Jo. Moje střela si myslím, taky byla dobrá, jo, ale ten důraz do té brány jsme trochu zlepšili, on je fakt výborný. To je prostě, tam, když si myslíš, že má šanci, tak on je tak rychle, že se snaží, že se dostane z jedné strany na druhou. Jak si užíváš ještě ty domácí zápasy, že tady je konečně úplně narvaný stadion poprvé vlastně v té době, co jsi vrátil? Tak abych byl upřímný, já jsem za to hrozně rád, celý mužstvo za to rádo, celý město za to rádo, jo? Ale zase na druhou stranu já se soustředím na to, aby jsme vyhráli, no, aby jsme se dostali dál. To je jediné, co mám v hlavě. Jako, je to krásný, že nás lidi podporují, že nám fandí a že přišli dneska. Je to skvělý, za to jim hrozně moc děkujeme. Prostě naše soustředí musí být někde jinde. No.